jsou moji spolubydlící, to je pan Pěchouček. Jeden. Tak, tady to je moje území. Tady píšu, snídám, baštím, čtu si. Pokud mám poměrně zánovní špunty, tak se tady dá i číst. Takže no, byl to takový boj, jo. A tohle to je taková první... Jak dlouho jste nemaloval? No, nevím, 5 let. Tak to je dost dlouho. Jo, tak takhle to vypadá. Aha. Co to sárně, jako, myslím si, že to není špatné, jo? Jako bílá na bílé. Obtažená, jo, to je byl prostě... Byl to teda boj. Jo. Jste tu kreativitu hodně zkrotil, ale ono to má nějaké šrafování, ne? Je to náhoda, nebo prostě je to náhoda? Ne, to je prostě gramofonová deska, jo. Mm-hmm. Teda ten rozměr. Jo. Tore toho kotouče a tohohle toho, toho to, obalu, jasný. Jo. Mm-hmm. Takže ten formát je jako jasný, mm-hmm. Jo. No a... Dírku jste vynechal? Dírku jsem vynechal. Mm-hmm. Ale vlastně je tam 8 vrstev, mm-hmm. Jo, takže a to je vidět jenom takhle na těch jakoby v okrajích. Ta čistota té kompozice svým způsobem fascinuje a myslím si, že by to byla škoda, protože 8 vrstev a vidím, že vlastně jste je nanášel i určitým směrem, to je zřejmě schválně, že tady vlastně ta poslední vrstva je takhle diagonálně. No, je to trochu upatlaný, no. Je to první taková amoleta. Ano. Jo. A to jste obtahal tuží nebo nějakou barvou? Ne, to jsou ty spodní vrstvy, které jakoby protečou tou páskou. A, jasně, jo. Jasně. Hm? Mám to podepsat? No, asi ano, aby... Já to podepíšu. Mám Váchala v originále nějakého, tak teď budu mít i... 2011. Výborně, děkuji. Hmm? Já si to určitě pověsím do ateliéru, protože to je strašně uklidňující. Hmm. Hmm?